přivalíte těžký stav toho železničního přejezdu. Nicméně, pokud by ten řidič vyjel na přejezd v momentě, kdy už blikala červená světla, pak můžeme říct, že ta příčina bude pravděpodobně na straně toho řidiče toho kamionu. Pokud by ten řidič vyjel na přejezd, pokud světla neblikala, uvázel na tom přejezdu, pak se opravdu můžeme bavit o té konstrukci toho železničního přejezdu. Nicméně